Ahojky, vítám vás u svého druhého videa, ve kterém vám chci ukázat, jak si vyrobit Lucky Star neboli papírovou hvězdičku. Budeme potřebovat nůžky, pravítko, tužku, jakýkoliv papír. Tak, odstřihli jsme si papírek o délce 20 cm a šířce 1 cm. Na konci tohoto papírku si uděláme uzlík. Nedotahujeme ho. Nejdříve si musíme srovnat tyto strany. Když máme strany srovnané, zatiskneme. Tento cancurek, který nám tady zbyl, uložíme do této schránky. A teď máme pětiúhelník. Tady, kde je takovýto výklenek, tam začínáme překládat. Nejdříve překlepíme na levou, otočíme na pravou stranu, otočíme na levou stranu a takto pokračujeme a střídáme strany, dokud nám nezbyde zase takovýto cancourek, který pokud je delší a nevyšel by se vám do schránky, můžete odstříhnout. Teď už ho tam jenom vložíte a máte pětiúhelník, který pomocí prstů jakoby nafouknete a vznikne vám hvězdička nebo Lucky Star. Můžou vám vzniknout různé tvary. Doufám, že se vám video líbilo a těším se u příštího. Zatím